Předváděcí akce. Žádná suchá teorie, ale opravdová praxe. Uděláme z vás profesionály na projekty. Naše téma v červnu zní pokládka venkovní dlažby s důležitými informacemi o podkladu, odvodu vody a osvětlení ploch a cest. Na předváděcí ploše se za tímto účelem budou konat každý pátek a sobotu předváděcí akce. Zde vám živě a k vlastnímu vyzkoušení ukážeme, co musíte vědět o pokládce venkovní dlažby. K tomu patří ten správný podklad. Položíme štěrk, dostatečně vysokou vrstvu a poté zasadíme trávníkové obruby. Dále bude následovat textilie proti plevelu a únosná vrstva ze štěrku. A ukážeme vám, jak můžete tuto vrstvu stáhnout do hladka. Nakonec přijdou na řadu kameny ve vhodném pokladovém vzoru a se spárami o té správné šířce. Takže vzbudili jsme vaši zvědavost. Potom přijďte na naše volně přístupné předváděcí akce živě k našemu předváděcímu stánku. Podívat se, zeptat se a vše si sami vyzkoušet. Každý pátek a sobotu v červnu uvedené předváděcí doby.